Většina z nás sleduje krasobruslení jen jednou za 4 roky. A tady je, jak porozumět tomu, co tento týden skutečně vidíte. V krasobruslení jsou 4 disciplíny: mužské solové jízdy, ženské solové jízdy, sportovní dvojice a tance na ledě, které jsou rytmičtější a bez skoků. Na každé soutěži krasobruslaři vystupují dvakrát. Nejprve je krátký program, dlouhý asi 2,5 minuty, a pak volná jízda, která trvá zhruba 4 minuty v závislosti na disciplíně. Co se týče krátkého programu, je velmi přísně kontrolován. Například v kategorii jednotlivců musí bruslaři předvést přesně 3 skokové kombinace, 3 piruety a 1 krokovou sekvenci v libovolném pořadí. Pak volná jízda nabízí více volnosti, kde bruslaři mohou zkusit až 7 skokových prvků, musí obsahovat 3 piruety a opět krokovou sekvenci a skoky provedené v druhé polovině získají bonusové body. Nyní jedna z nejvíce matoucích částí sportu je bodování, zejména u skoků. Ve solových jízdách je zde uvedeno 6 typů skoků, které jsou definovány těmito sloupci, například jak bruslař do skoku najíždí, zda používá odraz špičkou, z jaké hrany brusle se odráží a jak dopadá. Nahoře je skok tulub, který je hodnocen jako nejsnadnější, a dole je axel, který je nejtěžší. Obtížnost se pak znovu zvyšuje podle toho, kolik otoček bruslař dokončí ve vzduchu. Zde ukázáno od 1 do 4. Co se týče bodování těchto skoků, každý začíná se základní hodnotou, zde ukázanou kruhem. Poté rozhodčí udělují takzvanou známku za provedení. Rozhodují v reálném čase, jak čistě byl skok proveden, a buď skóre zvyšují nebo snižují, což ukazují tyto rozsahové čáry. Když vynesete tyto základní hodnoty a bodovací rozsahy pro každý skok a každou rotaci, začnete vidět strukturu rizika a odměny celého sportu. Tento trojitý tulub například má základní hodnotu něco přes 4 body, ale jeho konečné skóre se může pohybovat od něco přes 2 až k vysoko nad 6 v závislosti na provedení. Jak procházíme zbytkem tohoto grafu, obtížnost se zvyšuje a rotace se sčítají, tak ty výkyvy jsou mnohem větší. 4násobné skoky zvané kvady se pohybují v obrovských rozpětích, kde potenciál je obrovský a propad brutální, proto je design programu tak zásadní. Kde nedokonalý čtverný axel, zde zakroužkovaný, může prohrát s vynikajícím trojitým axelem, ale stále může být čistým čtverním tulupem vysoko zde. Všechny skoky, piruety, krokové sekvence a umělecký dojem jsou pak hodnoceny za obtížnost a provedení a výsledky z obou programů se sčítají pro určení konečného výsledku. Nyní Spojené státy vstupují do Milána s nabitým týmem 3 mistrů světa a v mužské kategorii je jasná hvězda Ilja Malinin. Známý jako bůh čtverných skoků, je jediným bruslařem, kterému se kdy podařilo skočit čtverný axel v soutěži, a v prosinci předvedl volnou jízdu s nejvyšším bodovým hodnocením, jakou kdy tento sport zažil. Tento program obsahoval 7 čtverných skoků, což je něco, co se nikdy předtím v jednom programu nepodařilo, a 4 z nich byly solové prvky. Když tyto solové výsledky vrátíme zpět do naší tabulky, vidíte, že Malinin žije na samé hranici systému, kombinuje nejtěžší skoky na světě s provedením, které je tlačí blízko jejich stropu. Tito olympionici budou bruslit téměř každý den po několik příštích týdnů, takže se nalaďte na Milán a sledujte další vizualizace sportovních dat.